Když Vlasta Zradová spatří na ulici Matěje, okamžitě aktivuje své pomstichtivé pohony a rozhodne se ho sledovat. Vlastinka je nenápadná jako aktivní sopka na Václaváku, ale přesto se jí podaří zůstat v anonymitě. Dobrý šéfe. Já si sundám bundu, jo? Jdete pozdě! O 10 sekund? To je pozdě! Takže tady večer budete o 10 sekund déle! Jo, tak to asi v pohodě zvládnu. Zaregistroval jsem drzost? Rozhodně ne. To byl vděk za to, že jste tak chápaví. Zaregistroval jsem sarkazmus v překladu. Chce někdo přijít o práci? Tak já jdu přerovnat ty regály tamhle. A já si jdu udělat kafe. Je, a můžu taky poprosit kávu? Káva je pouze pro lidi, co nechodí pozdě. No, ale to se ve smlouvě nepsalo. Zaregistroval jsem nezaměstnanost. Už radši mlčím. Matěj předstírá, že pracuje, ale přitom je přilepený na telefonu. Jenže v tom dorazí hurikán jménem Vlastizrada. Dobrý den! Dobrý den! Chyběla jsem ti? A dopr... Sousedka na zabití... 7. V hlavních rolích. Matěj Kašpar jako Matěj. Hnusák jeden. Fuj, fuj. Martin Alexandr Šimek jako Ink Albert Suchý. A to nejlepší nakonec. David Piskor jako... Vlasta Zradová. Prostě krása. Nádhera. Luxus. Okamžitě ven, Vlasto! Megara! Megara, ty hnusoprdě! Když vyhodím klacek ven, odejdeš a už se nikdy nevrátíš? Takže ty pracuješ jako prodavač? Já? Jak ubohé! Prodavač. Já to tu vlastním, Vlasto. To je moje. Kašpare, už jste přestěhoval ty regály? No, já... To jako necháš své zaměstnance se sebou takhle mluvit? Zaregistroval jsem zmatek? To jste mladá paní špatně pochopila. On pracuje pro mě. Oho, mladá, vylichotníku. Ale on mi řekl, že vy pracujete pro něj. Vlasta má smysl pro humor, to bych nikdy neřekl. A teď už Vlasta odchází. Ale já jsem zrovna přišla. Co pro vás můžeme udělat? Tak sháním kostým. Měl by být hodně zoufalý. Prostě když se na mě někdo podívá, řekne si, fuj, co to je. Až na to, že už ten kostým máš na sobě. Říkal jsi něco, Kašpare? Ne. Něco jako tohle? Tenhle kostým klaun a půjčete taky? Prosím, to je moje oblečení. Omlouváme se, ale to je poněkud zvláštní a hlavně osobní outfit našeho zaměstnance. Ten není na půjčení, když je to hrůza. Jak jako zvláštní? Vy se mi líbíte! Je z vás cítit, že si dokážete poradit s jakýmkoliv odpadem! No prosím! Zaregistroval jsem lichotku? Děkuju! Víte, no, odpad patří do koše. No, a přesto stojí v naší půjčovně. Cože? Kašpare, na co čekáš? Zákazník je náš pán! Okamžitě najdeš této sympatické dámě kostým! O, vy lichotníku! Vlasta celá nažhavená zvedne ruku, aby jí Ink Albert Suchý políbil, ale ten mezi tím odešel. Taková drzost! Takže, máme nevyřízený účty! Jediný nevyřízený účty jsou ty, které si mě a sousedům kradla ze schránky! To mi připomíná, že dluží se elektřinu z minulého roku! Hashtag penále! Seber si ty svoje sakypaky a táhni ty kudratá pohyzdo! Co pak jsi zapomněl? Zákazník je tvůj pán! A já jsem co? Zákazník! No, jako pán rozhodně vypadáš. Co tím chceš jako říct? Že vypadáš jako chlap. Ty koště! Já jsem symbol ženskosti! Jsem něžná květina! Já! Mám vousy? To jsou hormony! Hormony, rozumíš? Vůbec si nedokážeš představit, jaký to je! Tak to si sebrala hormony z celého světa, ne? A teď tě nechám vyhodit! Tak mě poslouchej ty! Teda vy, úžasná zákaznice, máme tady půjčovnu kostýmů, skvělé kostýmy a skvělé ceny a úplně vám pomůžeme s čímkoliv, co chcete, protože jsme nejlepší na trhu. Kostýmy! O, jak zrušující! Co tady děláš, Vlastino? Kolikrát ti mám říkat, že jsem Megr Vlasta Zradová! Ty lopato! A kolikrát ti já budu říkat, že už tě nikdy nechci vidět, ty hnusko! Já ti ukážu! Tak pojď! Hey, yeah! Hey, yeah!
stěna. Cože? Kašpare! No tak to bych si radši usekl ruce, pak bych se znovu přišel, pak bych se znovu usekl, pak bych se znovu přišel, než abych na tebe sahal! Takhle se chováte k pohledným zákaznicím, kteří mají plnou peněženku peněz? Tohle už byla přes čáru, Kašpare! Nic tam není. Kašpare! Jsem rozhozená! Potřebuji se přepudrovat. Kde tady máte toaletu? Pouze pro zaměstnance. Ty, rachejtle vypráskaná. Kašpare! Takhle tu nejnovější virovou mutaci se mnou necháte mluvit? Budu vás žalovat! Já se moc omlouvám, opravdu. Zajděte si prosím u nás na tu toaletu, ano? To bych nedělal. Mlč, Kašpare! Už si toho udělal dneska dost. Jo, mlč, Kašpare, z malinka. Jak se má ségra ve vězení? Já ti zabiju! Žádný projít! Ty na záchod! A ty pracovat! Vlasta Zradová odešla na záchod, což v překladu znamená, že šla hledat peníze a krást vše, co se jí bude líbit. Už je tam nějak dlouho? No, pravděpodobně má v kabelce už celou půjčovnu. Registroval jsem zlodějku? No to ne! Já vám to říkal. Jako bláznu. Co to děláte? Dejte to být! Pusťte mě ven! Tak tohle se mi povedlo! Pusťte mě ven! Pusťte mě ven! Ticho tam! Nebo to tady podpálím! Jemine, zaregistroval jsem výhrušky! Vlasta už toho má dost. Chytej! Ne, ty chytej! Ježiši! Co se to tady děje? Zkouším jako s týmy. Uslyšíte od mého právníka? Tohle je pokus o vraždu. Zaregistroval jsem protizákonnou aktivitu. Volám na vás policii. A sakra! A ty máš kašparení paměť. Taková hezká ženská a chová se jak prase. No teda, co? Takový bordel. 2 hodiny to budou klízet. Stalo se naprosto nemožné. Vlasta Zradová a Matěj se spolu smějí. To byla... zábava. Tak si to někdy zopakujeme. Jasně, že jo. Však je řada na mě. Připravila si mě o práci. Ale to bylo kvůli tomu, že si nechal mou sestru zavřít do vězení. Hele, a nebylo to spíš kvůli tomu, že tak nějak zabila Evžena? No jo, vlastně. Úplně jsem na toho teplometa zapomněla. No tak jo, brzy se těš na pomstu. Patra, houško. Zas bych nepřeháněl, Vlastice, furt tě nesnáším. Magarotej, držko, uhratá. Tak se mi to líbí. A moje pomsta pro tebe se rozhodně nebude líbit tobě. Ty krávo, ty by jen věděl, co na něj chystám. Vlasta a Matěj si prostě nemůžou pomoct. Zlý jazyk tvrdí, že jsou snad na pomstě závislí. Lůzři. Konec! Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.